Tak, dělá. Je úplně na tupo, tam není úkos? Co? Co je na tupo, no právě. Tam není úkos, jo? Ne. No ale to je dvojka stěna nebo něco, ne? Trojka. Že trojka stěna, do trojky stěny se to má dělat na tupo. Na trojku už úkos. To počívá regulér, všechno, víš, žádné ferolenky. Tak argon čistý jako na týka, tam Ferroline, vole, děláš cigem, vole, ne COčkem. Tam Ferroline jinak nepoužíváš. Tak dají se Argonem jedeš nějaký vždycky. směsi nebo něco, ne? No, argon jsou jenom argon. Jenom argon. Na týka je jenom týk, anebo helium a tak, vodík. Nebo ne vodík, vodíkem se fouká.